Právě stojím před Moravským zemským muzeem, kde mám domluvenou zajímavou schůzku. Pojďte se se mnou podívat. Dobrý den, mě by zajímalo, v čem vaše práce v muzeu spočívá. Já jsem tady zaměstnaný jako kurátor zoologických sbírek. To znamená, že na zoologickém oddělení se vlastně věnujeme čistě obratlovcům, tudíž v našich sbírkách najdete opravdu jenom těch 5 základních tříd, ryby, obojživelníky, plazy, ptáky a savce. A co všechno v této expozici najdeme? Nyní se teda nacházíme v expozici nazvané Fauna Moravy, která se věnuje nejen moravským obratlovcům, ale obratlovcům celé České republiky. Takže tady najdete opravdu zástupce, myslím si, že většiny druhů, které se vyskytují na území celé republiky. A to pracujete jenom v těchto prostorách? Tak samozřejmě, že ne. Chodíme i za různými výzkumy do terénu, ať už na naší výzkumné ploše, nebo i třeba do zahraničí. Zároveň i spousta zvířat je i hnedka venku ve městě. Můžete pozorovat různé kosy, lišky, zajíce, které běhají mezi auty, takže samozřejmě ta příroda je všude kolem nás. Když jsem si to zde procházela, viděla jsem spoustu exponátů. Jak se sem dostali? Tak v dnešní době samozřejmě už nejde to, co se dělalo kdysi dávno před vlastně začátkem ochrany přírody, že se ty exponáty přímo střílely. V dnešní době se sem exponáty dostanou především tím, že najdeme uhynulé kusy, například sážené u silnice nebo třeba umrzlé v zimě. Samozřejmě další možností, jak můžeme získat ty exponáty, je spoluprací se třetíma osobama, ať už to jsou třeba myslivecké spolky, které nám mohou nějaké trofeje poskytnout, nebo nějací soukromí sběratelé, případně i zoologické zahrady. Co vás na vaší práci nejvíce baví? Tak samozřejmě mě nejvíc baví to, že se vlastně dostanu do přímého kontaktu s těmi zvířaty. Já se přímo věnuji ornitologii, takže dělám třeba i odchyty a kroužkování ptáků a prostě, když člověk jakoby se k tomu zvířeti dostane, vyloženě třeba i toho ptáka drží v ruce a dá mu ten kroužek, tak to si myslím je taková jedna z nejlepších zážitků, co vlastně může být, tak ten přímý kontakt s tím zvířetem. Jak jste se k této práci vlastně dostal? Takže jsem chtěl dělat zoologii, tak to asi víceméně od malička mě ty zvířata lákala. A postupně jsem se tak jakoby vypracoval, na základní škole jsem si vytyčil cíl a šel jsem si za ním. Které zvíře máte nejraději? Tak tady možná odpovím trošičku šalamounsky, protože já mám z těch obratlovců asi všechny zvířata rád. Ač dělám ornitologii, tak třeba obrovský zájem u mě vyvolaly lasicité šelmy, především vidra, které jsem se kdysi věnoval, a v dnešní době to jsou třeba šplhavci, takže opravdu jsem takový variabilní spíš. Zachyť přírodu v roce 2021. Divočina je všude kolem nás. Staň se muzejním reportérem. Více se dozvíš na stránkách Moravského zemského muzea.